Takže zdar sílu. Ale dneska bike check, kola. Jo. Provedl jsem nějaký upgradey k lepšímu, musím říct. Jsem to zkoušel. Na to se podíváme taky. Takže to nebudu zdržovat. Rám zůstal stejný. Liníkáč MRX, broušený sváry, vypadá moc pěkně, líbí se mi. Jo. Tam nebylo co. Co šlo nový, tak jsou nový kola. Jo. Jsou tam zase DT Swiss 533D 29 s tím, že vnitřní rozměr je 22 mm. To u těch starých bylo jenom 19, tady je 22. Dráty jsou DT Swiss 1.8 a náboje jsou Novateky. Vepředu je bůstěný 15x110 a vzadu tam zůstal teda kvůli té zadní stavbě, že ta zůstala vlastně stejná, tak tam je pevná osa 12x142 tuším. Jo, 148 je boost. Jo, taky Novatek. Ořech HG. HG, pardon. Kazeta je tam Sunrace 12 rychlostní. Co se týče řazení, Shimano Deore XT, no, 12 rychlostní, stejně tak klika s převodníkem, ten má 32 zubů. Druhá klika není teda Shimano Deore, je Shimano 105. Je to klika s wattmetrem. Jo. Mám tady napáchanou vymezovací podložku, aby mi wattmetr nedrhnul o rám. Ale v pohodě, funguje to. To je chytaný. Tak, jdeme dál. Tak, brzdy. Shimano Deore XT. Dvoupístky. Jo. Shimano kotouče, 180 vzadu i vepředu. Jo. Uchycení na 6 šroubů. Tak. Nášlapný pedál, ještě má nějaký, teď nevím, označení, ale tady je to napsaný. Aha. Jo, Malaysia, dobrý. PDME70G. Tuším. Celkem jsem vyosvědčili. Dobře se na nich jezdí. Teleskopka 100 mm zvih. Ovládání pod sedlem. Jo. Není to primárně na to, abych ji měl furt dole, ale občas se to hodí, takže jsem zvolil tenhle ten typ sedlovky. Je to teda z Decathlonu, funguje v pohodě, není s ní žádný problém, žádný velký úlek, nemá trošku akl do strán, ale nic závažného. Sedlo Kelis Styx, endurový teda, ale vyhovuje mi pod zadek. Vyhovuje mi, používám ty vypolstrované cyklogatě a na ty pohoda. Tak, další. Řídítka Sting ve zlaté barvě. 740 zříznutý na 740, původně byly teda něco delší. Představec Sting. 45 je tam tuším, nebo 40. Původně jsem tam měl nějakou 60 nebo 50 a vrátil jsem tam tenhle ten, který jsem tam měl úplně poprvé, když jsem to kolo postavil, a zjistil jsem, že mi to prostě v tomhletom provedení vyhovuje. Jo. Tak a vidlice. Jo. Tam přišla jiná, je teda sundaná z nového kola. Byla jeta, bylo na ní najeto asi necelých 100 km. RockShox Recon Gold RL 100 mm zdvih. No, zamykání z řidítek. Je tam podle toho EPS, něco mi strašně líbí. Ne? No, to vlastně je něco jako nahrazená, ta. Jo. Uí, paráda, ne? Prostě jak teleskopky. To se mi strašně líbí. No, ale řádky gripy ty zůstaly stejný. Tak. Takže jo, a pláště, tam jsem zůstal věrný Vittoria Saguaro, nevím přesně,
225 a jsou to ty, co se dají dát obousměrně. No. Takže vepředu to mám na, nevím, jak se to jmenuje, adhezi, a vzadu to mám na race. No, bych to tady někde našel, to mám celé zahnojený. Kde to tady je, to označení? Nevidím. Hledám, šmrdlám. No, to jsem blázen. Už to má, je paranoidní. No a žení, ale teď fakt nevím, teď jsem se dostal do slepé uličky. Ale která je potřeba ohmatat a oznámit národu, tudy ne, přátelé, tudy cesta nevede. Kde je to označení? Kurně, rozhodně tady bylo, ale... Pro oči nevidím. Pro uši neslyším. No, ale nevím. Našel jsem to. Je to tady. Trakce nebo rychlost. No. Mám to vepředu na trakci, vzadu to mám na rychlost. Paráda. Na XCčku výzdy se mi to maximální míře osvědčilo. Tak, no a nový blatníček, jo. Barvička sladěná. To musí být. Tak. No a teď se podíváme, co to kolo dokáže dát. No. On za mě s ním vytah na testovačku a musím říct teda, že obstálo ze ctí. Se na to jdeme mrknout. Ve zkratce se prostřihu. A tak to zkusím dovět. Já jsem fakt máčo na pevňáku, ale jedu tudy, do té díry se nepouštím a stojím. No. Ach jo. To je úl. A kudy tudy do Bavoru? Asi tudy. No jo. No pak, že jsem normální, ty vole. Ach jo, lidi. Co mě chce zbavit, pa. Ale mám stovkový zdvih. Pevňáka. A on mě táhne takovýhle mosteckama. Ale vůl. A na drop. Tak ten nedám. Bych nedal na celopéru, na tož na pevňáku. Jo. No, když jsem na začátku říkal, že chci testovat, jsem fakt nečekal, že to otestuju až takhle. No, je to asi furt vyžíjený. Ono to je pěkný tohle. No, tohle už moc ne. Ups. No, takže jste to viděli. Pevňáček obstál zecký. No a na závěr teda jedna informace, a to, že pevňáček jde do světa. Je na prodej, takže kdybyste věděli o někom, nebo jste sami měli zájem, cena 30 tisíc. Nechávám ho teda i s tím wattmetrem. Nejdřív jsem zvažoval, že bych si ho sundal a dal tam normálně kliku, bohužel tu původní Shimano Deore kliku jsem někde potratil. Na trati. Nechce se mi to zase páchat na něco jiného, a hlavně na druhém kole mám srám a šimáňácká klika by mi tam nešla. Takže bych stejně musel řešit, pokud bych chtěl zase wattmetr, jakože do budoucna asi jo, musel bych řešit, že bych přecházel ze SRAMu na Shimano, a nechce se mi do toho až takhle zabředat.
Důvod prodeje, mám v plánu nějaký projekty, který bych chtěl realizovat, a po zvážení všech alternativ tato je nejmí bolestivá z mýho pohledu. Takže toť vše, kdyby měl někdo zájem, dejte mi vědět dolů pod video, do komentářů, jestli by měl to. Samozřejmě do nějaké vzdálenosti jsem ochoten dovést, jinak osobní odběr, a rád bych, aby si to ten dotyčnej vyzkoušel. No, nechci to prodávat, takže to někomu přivezu a tady to máš a jedu. Takže mějte se hezky, zdar a sílu, a příště se těšte na další novinku.